spokojení prostě, no. Jak vypadám? Vypadáš výborně. Nedej ti vidět vůbec obličej. Dobrý. Vypadáš výborně. Vypadáš lapatlat. Ale vidím tě jenom, bo měli jsme si tady něco nakreslit, viď? No ano. A ty pustíš tu znělku hlavně, no, lásko. Jo, právě. A já mluvím před znělkou nebo po znělce? Po znělce. My to ještě neumíme, víš co, Matěj, no. Já se s tím učil 14 dní. No, to je strašné. Já bych to nepochopila. Já mám co dělat s telefonem. No, Matěj říká, že já to budu ovládat a my dvě tady spolu budeme sedět, tak to se mu říká, že opravdu ne. Hele, tak jak se to jmenuje? Snapchat, ne? Jo. Do duší. Dobrý večer, dobré ráno, dobré poledne, dobré kdykoliv se na nás díváte. Já vás vítám u našeho nového podcastu. A dneska máme pro vás velice, ale opravdu velice speciálního hosta. Mám obrovskou radost, že tady mohu přivítat moji velikou kamarádku, ale také zahradnici, učitelku, uklízecí četu, švadlenku, nejlepší českou herečku a první dámu, Dášu Havlovou. Ahoj, Dáši. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Chceš pozdravit taky Dášu? Ne, ty jsi tady dneska za techniku. Jo? Ahoj. Ahoj, Maty. Dáši, vyjmenovala jsem všechny tvé profese, protože takhle, když jsme si poslední 3 dny volali, no. Tak jeden den si hrabala listí, no. Druhý den si učila holčičky, ano. Třetí den si uklízela barák, no. A každý ty dny si šila roušky. A to jsem si ještě mezi tím barvila vlasy. A to se ti povedlo? No a rozdávala jsem ty roušky a řídila jsem na daci, no. No právě. A prosím tě, to jsem zapomněla. No. To jsem zapomněla vlastně vizionářku, že jo? No jo. No. Ale Dáši, jak je to teda s těma rouškama, prosím tě, vysvětli to lidu, protože já si myslím, že člověk, který tě zná z televize třeba nebo z divadla, tak má pocit, že ty v době karantény popíš někde šampaňský na zahrádce a opaluješ se na sluníčku. Tak co takhle děláš při karanténě? No, to jsem si teda původně taky myslela, že budu dělat, když vyhlásili nouzový stav. Ale potom mě volal jeden významný profesor naší jako velmi dobrý kliniky a opravdu na světové úrovni je ten jeho obor. A říkal mě, že neví, co budou dělat, protože jim tam navezou lidi s koronavirem a že nemají ani jednu roušku. Já jsem říkala, no to není možný, byla jsem naprosto v šoku. Tak jsem to položila, to jsem se procházela s pejskem a to jsem se těšila jako na to volno. A že budu dělat pořádek v archivu a tak. A ve fotkách, no a pak mě to nedalo, tak jsem napsala SMSku, jako z čeho mají ty roušky být a on napsal, no, ze 100% bavlny. A já jsem řekla, no tak já vám teda ty roušky asi ušiju. A teď jsem si řekla... Počkej, to bylo ten den, kdy jsi mi volala, jestli nemám starý prostě. No. A já jsem si ti říkala, a já jsem ti říkala, že teda se podívám a ty si říkala, že už celý den šiješ. No ano, ano. No. No. Tak přesně to bylo ten den a já jsem se rozhodla, že mu ušiju a teď jsem si řekla, no tak já mu dám 10 roušek, ušiju to a no jenom, že se to rozjelo teda. A už měsíc. Jsem se stala majitelkou několika krejčovských salonů. Jo, nebo, ale bylo to strašné, protože já jsem teda vzala naše prostěradlo. Tím jsi začala. No, tím jsem začala. Náš ubrus slavnostní, no. Protože ten byl opravdu jako takový ten krásně starý. No, no a tak jsem to přivezla, svolala jsem pár kamarádek, dělali jsme to na zemi, jsme stříhali ty roušky, věděli jsme, že to musí být 20x20 a teď jako nařasený, takže to se musí přežehlit. Teď tkalouny ty nedali nejvíc práce, protože ty tkalouny to je... Jako... Ale máš to krásně udělané. Děkuju. No a teď to začalo. A teď jsem, ale protože dvnučky mě naučily pracovat se sociálníma sítěma, takže já jsem nováček v Instagramu, že jo? Já s tím moc... Ale dosti to tam jde, teda. No, děkuju. Teď mi to baví ještě, jo? No, to možná přestane bavit, tak teď mám taky i... Jako mám prostě do toho chuť a zajímá mě to. Ale tak mě to taky strašně pomohlo, protože já jsem tam oslovila tak jako tebou. To by já všechny kamarádky jsem obvolila, tak jsem...
tam napsala, jestli někdo nemá, jako třeba i utěrky, teď jsem jim vysvětla. No ty jsi právě udělala takovou síť, ty jsi vytvořila síť lidí, kteří vozili ti domů, nejdřív tobě domů látky, pak už to bylo neúnosné, takže ty jsi pak byla takový agent, že jsi, to jsem ti taky volala a ty jsi říkala, ne, ves to na tuto adresu, já jsem říkala, kdo tam bydlí a ty jsi říkala nějaká paní, která mi napsala přes Instagram. Ano, ano, že tam budeš jít, no. Ale já jsem ti taky říkala, aby si zdávala trochu pozor, že že ty sociální sítě jsou i nebezpečný. Já vím, ale zatím teda mám strašně dobrý jako ohlasy a ty lidi jsou strašně hodný a to spojení a souznění je tak jako fantastický, že mě to strašně hřeje u srdce. Ale to bylo nádherné. A teď jsem vždycky psala, teď nám chybí tkalouny. A teď se někdo ozval a řekl, my máme tkalouny, ale je to v Kralupech nad Vltavou. Jsem řekla, nevadí, jdeme tam. Takže jsme jako tkalouny a tak. A teď nějaká paní přivezla, babičky se ozývaly, že mají starý povlečení prvorepublikový. To je úžasné. Teď se nějaká hodná paní, která zapojila celý činžák, takže to napřed vyprala, rozvěsila to po zahradě. A pak jedna nájemnice šila, druhá stříhala, třetí žehlila tak a pak už nám přivezla hotové roušky. Aha. Takže my už jsme třeba jenom stříhali nebo žehlili a dali jsme to šičkám třeba 50 kusů, na to druhý den přinesla a tak. No, zapojili jsme strašně moc a jim ještě musím poděkovat, udělat takovou bilanci. A můžeš jim poděkovat tady, protože to určitě uslyšej. Já všem chci poděkovat, ale já bych jim chtěla pojmenovat, já bych je chtěla jako jmenovitě jim poděkovat. To budeš ale děkovat hrozně dlouho, protože hrozně ty si udělala distribuční síť, kde těch lidí bylo asi 300 nebo kolik. Strašlivá legislativa s tím byla. Jsem měla několik A4 a teď jsem to vyškrtávala, protože někdo taky řekl, že se chce zapojit a když jsem s ním šla v blížší kontakt, tak řekli, ale já neumím šít ani žehlit. A co chtěli teda dělat? No tak chtěli mě asi vidět, jo. No tak to je plbý, chtěli být v tom kolektivu, ale protože my jsme se tehdy báli, protože už z těch látek mohlo být nějakej jako bacil nebo něco, tak jsme byli raději, když si to odvezli domů a každý si to dělal. No a mě nejvíc dojímalo, že se hlásí lidi, kteří jsou sami handicapovaní. Třeba nějaká paní říkala, já ale nemůžu dlouho sedět u toho stroje, protože já mám záda ze železa, jako železný nějaký tam měla šrouby. A nebo no prostě že nemocný lidi, já jsem na umělé ledvině, tak prosím vás, musíte přijít jenom mezi 12 a 1. To je úžasné. No tak to bylo teda strašně dojemné. A kolik jste Dáši jich vyprodukovali zhruba těch roušek? No když jsme to tak sečítali dneska, tak přes 10 tisíc. Fakt jo? No a zaplnili jsme všechny nemocnice a nejhorší bylo. To je neuvěřitelný. No je, ale nejhorší bylo, že oni hlásili, že už ty nemocnice ty roušky mají a neměli. Jo, zase znovu, já jsem třeba obvolávala ředitele, který znám. No, o tom jsme se bavili minule, o těch dezinformacích. A já jsem říkala, vy už jste asi, že máte. Ne, já jsem říkala, tak můžu vám pár dnes i jakýkoliv množství nám pomůže. To je šílený. Takže si myslíš, že by se pořád mělo dál šít i teď? Teď nevím, protože už jsou ty roušky na jedno použití, ale třeba vím, že oni je používají celý den. Mm-hmm. A dokonce ještě nedávno v jedné nemocnici si ty sestřičky přežehlovaly a používali tu samou roušku druhý den. Protože kdyby ji vyprali, tak se jim rozpadla. No. To je strašně smutný. Dobrý, no. No, ale tak je vidět, že ta česká jako natura, ty jsi mi říkala, že strašně dobře funguješ v krizi, protože já jsem ti říkala, že bys měla spíš bejt, ať odjedeš do lesa, někam tak se skováš. Protože jsem v rizikové skupině, že tak to si odmítla, ale sama si mi nahrávala zprávy, který Matyáš se hodně smál, odjeďte do lesů, rychle odjeďte. No vy, protože máte mimino. No, ale mimino není rizikový a já jsem ti říkala, ty odjeď sama, odjeď a ty si řekla, v žádném případě, já musím tady šít roušky, víš. Takže jsi se vlastně vůbec nebála, ale říkala si, že jsi zvyklá, že v krizi funguješ líp než normálně. Ano, no, ale kapitán neopouští loď, když se potápí za prvé, ale je fakt, že pro mě je krize živná půda pro šílenou energii, pro nástup energie všech smyslů na plný pecky a takhle jsem řešila třeba krize s Vaškem, tak jsem sestavila konzílium lékařský a teď jsem jim teda do toho mluvila, to by byli rádi, ale já jsem si to pamatovala z těch minulých, oni si to třeba nepamatovali. Takže jsem jako mluvila velmi dobře a já jsem třeba uklidňovala lidi, ať se nebojí, protože já jsem, já nevím, třetinu nebo polovinu manželství s tou rouškou, s Vaškem,
s tou rouškou byla i v noci, vedle něho jsem spala, protože Vašek měl neustálý pneumonie, teď třeba odmítal chodit do nemocnic nebo být hospitalizovaný, takže mě navezli přístroje, tak já jsem mu odebírala krev, prostě ty přístroje, všechny jsem obsluhovala, zapisovala, jednou denně přišel doktor, pochválil mě, dávala jsem mu prášky, všechno. V noci jsem poslouchala, jestli ještě dejchá, no prostě sputum jsem mu brala, to je to, co člověk by kašle, tak aby se to poslalo na mikrobiologii a prostě, no tak jsem byla takovej, jako taková zdravotní sestra, no. Ty jsi pořád zamilovaná, Dáši. No jo, to je to krásný, to je to krásný. No tak mě nerozbreč mě. Ne, nebude, no, musíme. Nebudem brečet. Tak, jsem si takového mužského vysnila, víš. No, když taky takovýho. Naprosto tě chápu. Mám vedle sebe taky. Takovou lásku. No, to je nádherný. Protože láska je přece. A já bych Vaška taky brala. To by musí stačit Vašková kravata. Ale on za mnou někdy chodí, on rozsvěcí po barách. Víš, tak, to je dobře, ale teď nevím, co na to říká. No. Měla bys to nějak prověřit. No, uděláme tak. Tam nějaký kruh a zeptáme se, co máme dělat. Jak to zachráníme. Plákat. Dáši, chtěla jsem se tě zeptat. My jsme se bavili o divadle a ty jsi mi říkala hrozně zajímavou věc, že bavili jsme se o těch šamanech, který vlastně tvrdí, že to naše povolání, který my děláme, je strašně nebezpečný, protože krade duši a protože člověk vlastně by měl celý život spíš pracovat na tom, aby byl sám sebou, než aby někoho napodoboval. Tak jaký je ten, nebo byla bych ráda, kdyby třeba řekla lidem, protože si myslím, že to vůbec nevědí, jaký je ten tvůj způsob vlastně herectví, jestli přesně napodobuješ, nebo jestli převtěluješ do těch postav a jestli, co si o tom myslíš, o tomhle názoru, protože opravdu šílený vedro v té roušce. Je taky rozdíl. A ještě jsem měla tu kafe, tak doufám, že si teď si rozcuchám, tak ne, dobrý. Mně se stalo, že jsem se setkala minimálně třeba se třema šamanama, s jedním v Thajsku na severu, v hlubokohorách, s jedním v Laosu, prostě opravdu na místech, kde vůbec nejsou normálně lidi, kde žijou prostě indiáni. A vždycky, když se mě ptali, co mám za práci a já jsem jim ji popsala, tak mi říkali, že to je ta nejhorší práce, kterou můžu vlastně dělat. Tak jaký je na to tvůj názor a jak ty přistupuješ vlastně k herectví? Víš co, já se navždycky na roli strašně pečlivě připravuju a já vlastně jako, ano, všecko vnější si o té postavě přečtu a ale ten vnitřek tam dávám ze sebe a tím se vlastně jakoby očišťuju. Já se tím, je to taková forma psychoterapie, protože já najednou zjišťuju, co třeba ve mně je za bytostí. Mm-hmm. Kolik bytostí ve mně je, který třeba ne najednou, ale postupně přijdou během let ven. Postupně přicházejí na světlo a na svět a vůbec nevím třeba, kde se to jako ve mně vezme a zase třeba postavy, které už jsem zahrála, jako já nevím, třeba Holka na zabití, ale i třeba divadelní, jako byla Gazdina Roba nebo Lady Macbeth, tak to už bych třeba ani teď nezahrála, protože to bylo prostě v té době a teď už jako mám úplně jiný priority, jiný zkušenosti, jinou moudrost. A musela bych hrát tu postavu, kdežto takhle já se totálně převtělím. A mě to teda, jako musím říct, teda vyčerpává, když je to takový to totální, jako ze sebe vydání. A to vím, že jednomu režisérovi, Já vím, koho myslíš, no, ale neřeknu to. Který se mnou dělal ty nejhezčí postavy, kněžnu Raněvskou ve Višňovém sadě, Roxanu. A teď jsem vykecala. To nevadí. To bude jenom pro pozorného diváka. Ano, tak já mu jsem řekla, dobře, rozum ti dám, srdce ti dám, ale duši mi neber. Protože už jsem viděla, že jako ze mě rve, to ne, ale třeba se mně stalo konkrétně v té kněžně Raněvské ve Višňáku, tak se mi stalo, že jsem se viděla jako, že jsem se viděla. Odstoupila od těla. No. Že jsem se odpoutala od těla. Což bylo strašně zvláštní a už já se vždycky před každým představením modlím. A Viktor Price se bavil se Zahálkou a teď se mě ještě ptali, já jsem jim odpovídala, ale už jsem byla úplně jako mimo, už jsem to neodpovídala já. Pak jsem tam prostě vyšla a byla jsem
A myslíš si, že to je nebezpečný? A už zhasli. Už zhasli. Víte, jak to vtipu? To je jak v tom vtipu, jak sedí zrzavý Jack a jednovokej krvavej Jim. Takový přímořský šílený čtyřce. No. A najednou se tomu jednovokému zabudne do toho zdravýho volka kudla a on se nakloní k tomu zrzavým pánu. Vidíš, už zhasli. To je strašný. Tak proto vidíš, už zhasli. A to je dobře, že tady máte Jáše, protože to spraví. Ale víš co, myslíš si, že je to spíš jako nebezpečný pro ty naše právě vnitřní světy? A nebo je to, protože já to třeba vnímám jako takový katalyzátor. Určitě. Jako svých emocí, že? Určitě. A třeba když přijdu prostě z Amerikánky, nebo z té zahrádkový, ano, prostě po vlastnících. Ano, ano. Mně se tak ulevilo to, že už může říct, ano. Já přijdu domů a jsem úplně klidná. A protože se nekřičíš. Matejo. Přesně, protože ten Vojta mi vlastně tak pomohl. Ale prostě. Je to pravda, ale je to pravda, protože mě to i doporučujou. Mě to doporučují kamarádi doktoři, že musím aspoň pětkrát měsíčně hrát, protože já potřebuji ty emoce ze sebe dostat. Jo, a pak je člověk v takový jako balancu v klidu. No. V klidu, nemusíš seřvávat nikoho jiného. Můžeš si v klidu. Ale já už jsem se právě naučila, že nikoho neseřvávám, protože přece jenom reprezentuju Vaškovo jméno, to nejsem už veškrnka. Takže to dusím v sobě a pak vlastně ti to sedá psychosomaticky na různý orgány. No. To je důležitý se vyřvat. Ty jsi sice řekla, že nejsem už veškrnka, ale já tě znám prostě v podkolenkách a dost řádit. Takže já si myslím, že by měl lid vědět, že to tam pořád je. A myslím si, že to je ten důvod, proč byl do tebe tak Vašek tak strašně zamilovaný. Protože jsi prostě divočák. Ale... Vašek mě měl rád jako herečko, on byl strašný můj fanda, on chodil na každý. Na všechny představení, viď? No, to no. Si říkala, že viděl všechny, všechny, ale i každou reprízu. A já jsem vždycky... A to je velká podsta, teda. No, a já jsem vždycky říkala, ne, a nepouštějte ho tam je chřipková, je chřipková epidemie, to nemůže tam. Jo, zdravotně. Zdravotně, mm-hmm. No. A vždycky ho pustili. Vždycky se tam nějak prorval. Seděla, pak dostal tu virózu. No. Takže jsi se pak starala o to víc. No, ale chodil i na zkoušky, jako strašně ho to bavilo. No. To je krásný. Ale nikdy mě neřekl žádnou připomínku. Fakt? Ne, on se na mě díval jak na svatý obrázek. On mě neřekl připomínku. On říkal, to je krásný. No, to bylo, tak jako tak pochválil. No. Ale přitom. Já mám teda otázku. Vy jste neřešili spolu doma ty hry třeba? Řešili, protože jeho nádherná knížka, kterou jsme vydali v knihovně Václava Havla, kterou jsem založila, tak jeho krásná knížka Povídání Václava Havla o divadle, tak já jsem si ji zrovna teď někdy znovu četla a tam on jako promlouvá ke kritikům a vlastně kriticky se obrací k různým představením a hercům a jako velice fundovaně a velice dobře, takže já jsem chtěla jeho názor, strašně, já jsem otevřená všem názorům, všem. Já třeba mám pár kamarádek, který když o generálce přijdou a koukají se na mě a řeknou mi, a který tomu vůbec nerozumí, ale řeknou mi třeba, a já si z toho něco vezmu. Já si řeknu, aha, ona myslela asi toto. Prostě já vím, že když jsem hrála Kostelníčku, tak jsem s Tereskou Terberovou, teď už je císařová, tak ona hrála Jenufu. A měli jsme tam, a ta Kostelníčka je taková tvrdá ženská bylinkářka, prostě vědmak, za kterou všichni chodí se léčit a je opravdu jako taková, taková ryzí, neotesaná, prostě rustikální venkovanka. A ona mě tam, ta kamarádka, která vůbec tomu nerozumí, řekla, no asi by ji měla mít víc ráda. A mně to úplně stačilo, protože to byla pastorkyně, to byla jako nevlastní dcera. Mm. A já jsem tam tu lásku k ní měla, ale tím, jak jsme to zkoušeli a jak ten text tomu nenapovídal té lásce, tak jsem to musela zahrát nonverbálně. Takže jsem to uchopila tak, no a bylo to šíleně úspěšné představení, který bylo teprve nedávno stažený, mladí lidi na to chodili. A... No my jsme ho vlastně neviděli, protože já jsem rodila, viď? Jak jsi jsme rodila? Měli jít, no, když no.
No, ty se rodila, no. Protože to vypadalo do poslední chvíle, no, že to no, nějak zvládnem. To mě hrozně škoda, mrzí. Škoda, protože, ale ono je to možná natočený, že to někdy budou opakovat. Ale když jsme, já tady mám dobrodruhu. Ještě ti chci ale říct. Ještě druhům chci, dobré. To jsi řekla krásně, to se mi líbí. Pro naše druhy. Pro naše druhy, ale ještě chci říct, že ty jsi se byla taky podívat vlastně na premiéře, na předpremiéře Amerikánky. Ano, jsi ano, se byla ano, ano. Já tohle dělám úplně stejně jako ty, že si zvu lidi, kterým mám ráda, no, kterým věřím, no. Aby mi řekli a vždycky si z toho pochytám, to je strašně. Taky jsem ti řekla. No, řekla jsi mi spoustu věcí, spoustu věcí. Musí to dělat popravdě. Nebo Jiřina Bořalová přišla za mnou na poslední generálku teď návštěvy Staré dámy. No. A to jsem teda ocenila a řekla, seš výborná, přitom ona to hrála v televizi, seš nejlepší první dáma, to mi řekla. To je krásný. Seš nejlepší Claire Zachanasianová a ten konec, ale to bys měla být zlomená. A já jsem si vlastně uvědomila, proč se to jmenuje Návštěva staré dámy, když to Dürrenmatt napsal pro 46-letou, skoro jako padesátnici, protože ona je stará vnitřně a ona strašně až vykoná jakoby pomstu na člověku, který vyhnal těhotnou z vesnice a všichni se jí posmívali, tak až tu pomstu vykoná, tak vlastně už nemá pro co žít. Takže se celá jako v tom konci zhroutí. No a to mě teda moc pomohla, musím říct. To je strašně hezký, když prostě je tam, že když se obchopíš těma správnými lidmi, tak ti to vlastně dává další rozdíl. Ano, ano. No, dobrodruhům, ty jsi mi udělala největší radost, protože jsi tu knížku přečetla. No, a to já prostě nechápu. No, a bavila jsem se strašně. Ona má úžasný, já jsem si říkala, kde se to v té holčičce bere? To je normálně krásná kniha zralého spisovatelského mozku, srdce, moudrosti, nadhledu, vtipu. Já jsem se smála, někde jsem se úplně zamyslela, ale zhltla jsem to teda za dvě nebo za tři noci. Vždycky jsi mi psala ve čtyři ráno, že jsi naštvaná na mě. No, že mě okrádáš o spánek, protože to nešlo. Mě už totiž obolely oči, tak jsem to musela nechat, ale to nešlo prostě opustit. Ježiš, to mohlo. A hrozně, no, ale opravdu je to krásný. Musím říct, že já jsem to vlastně vydala díky Matyášovi. No. Ty jsi mě na to ptala, já jsem ti to nestihla doříct, protože jsi musela jít hrabat. Listí. ale já jsem vlastně napsala Matyášovi takovej deník z Vietnamu, z cestě po Vietnamu. Už tě zase vidím. dobře jsi to udělala. No a ten deník vlastně se ti hrozně líbil a pak asi dva nebo tři roky mě Matyáš nutil, ať to vydám. No, a pak jsem to ještě rok a půl psala, viď? Ano. Bylo to, takže já jsem hrozně ráda. To je dobrý, ale víš co, já jsem se tě chtěla zeptat a ty si pamatuješ ty věci podle toho, co jsi měla napsáno v tom deníku? Já jsem to celý přepsala. Já jsem tam vlastně vytáhla všechny svoje deníky a dělala jsem to v tom těhotenství, což bylo strašně krásný, protože já jsem za těch... Byla usebraná, víš? Přesně tak. No. A to je nejhezčí období ženy. Nejkrásnější. No. Ale spousta jako lidí to tak, žen to tak nemá, to je zvláštní, ale já jsem byla tak plná energie, tak šťastná, tak jako sebevědomá a úplně... Pak třeba to šestinedělí, ty první měsíce byly strašně náročný pro mě. No to je to, ale vždycky hormonálně se prostě celá rozkejveš. No. Jakože fakt ty první měsíce byly těžký, ale to těhotenství prostě byl tak nádherný čas, kdy jsem měla jako takovou i kreativitu, jo, že jsem měla pocit, že to plyne. A vlastně jsem ale prošla všema těma zeměma a těch zemí bylo ještě mnohem víc. Ale já jsem to hodně přepsala, musela jsem z toho vymazat ty jména, že jo, musela jsem trošku, aby to mělo nějaký vlastně dramaturgický... Já tam jsem jako Dagmar. To je tajný, takže ty jsi tam tajně. Ne, musím říct, že já jsem dostala od Dáši, a můžete si všimnout, nejkrásnější svatební dar jsem dostala od svojí babičky a od Dášky. A jsou to náušnice, které ty si dostala do kolíbky. Ano, od babičky. No. A ne, že mi teď někdo přijdete vybrat byt, to je nejcennější věc, co mám. Ano. Takže to si, ty si hlídám jako oko v hlavě. Ano, hlídej. Ale chtěla, ty jsi se mě ptala s tím cestováním, že jsi vlastně říkala, že jsi chtěla jít Santiago de Compostela. Ano, prosím. A ty jsi mi ale slíbila, že se mnou půjdeš. No já s tebou půjdu Asprckem, ale. No tak dobře. No, jenže... No tak dobře. Já půjdu, ale na starý kolena můžu jít. Můžeš. Všechny to strašně... Každý je z toho úplně... Je to strašně zničený. To bolí.
Jako bolí to, ale zároveň je to ale hrozně... musí to bolet, ona to musí bolet. No, jinak nemá trošku, smysl. Ale můžeme jít pomalučku. Já jsem šla docela, že jsme šli jako asi 46 km denně, pak jsem z toho onemocnila, ale můžeš jít třeba 5 km denně nebo 3, jo. Ale tam je nejšílenější, že to chodí třeba lidi, kterým je 80 a jdou to, ale oni jdou třeba 50 km denně, což je úplně, jsou v hrozný kondici, ale je to krásné, je to fakt moc krásná cesta. Já jsem viděla nádherný film o tom, jako příběh filmovej teda. Je to fakt krásná cesta. Spí se na pryčnách, na takových vždycky, když prostě tam jsou dřevěný. To by mi asi vadilo nejvíc, to jak si psala, že tam trošku... Že všichni smrdí. To by tobě speciálně vadilo hrozně, protože... Ale na to máme roušky. Na to máme roušky, ale Dáša má hlavně speciální trik, který na tebe prozradí, který aplikuje na všechny, kdo jí smrdí, že když k vám přijde Dagmar a celý ho vás přestříká jakoby voňavkou a pak řekne, a tohle je andělská ochrana a další voňavkou a třeba. Tak si můžete být jistý, že to není váš den. Ne, to není pravda. Já třeba používám, já miluju parfémy, já používám pro každou postavu jiný typ parfému. A to já se fakt. Ano, ano, a mě to inspiruje. A mě by zajímalo, jaký typ parfému si měla pro paní Tigrovanou. Pro paní Tigrovanou. Ku podivu jsem zvolila Chanel 19, při mě uklidňuje. By ona neměla ale prachy. Ne, neměla vůbec, ona by měla mít Agni Maskví. Agni Maskví by měla mít Horvátová. To neznáš, to se prodávalo za mýho dětství. To neznáš. No, nebo Živé květy, to taky neznáš. No, ty jsi úplně ale... děvčenka. No tak Živé, to byly strašný smrady. No. No, ale všichni, Bič Može ještě to bylo, to se vozilo z Polska. To bylo hrozně takový Bič jako... Bič Može. Jako může být, jo. Aha, tak to bych chtěla no. Já? No. Ne, ale Dáši, chtěla jsem říct ještě o vlastnících, no. Že ty si, my když jsme vlastně... Řekneme pravdu, jak to bylo, ne? No, řekneme, práskneme to. Ano, ano. Jirka Havelka měl tenhle scénář, který já jsem si přečetla a měla jsem pocit, že je pro nás perfektní. Ano, ano. Takže jsem řešila s Jirkou, že tohle to bych měla hrát já a tohle tu ty. Ano. A on řekl, že v žádném případě. Ano. Že jo, pamatuješ si ano, to, že ty ano. Seš na to moc hezká, ano. Jako fyzicky, opakoval, no furt, ano. A že já jsem na to moc hezká, jako že nejsem taková důra. Ano, ano, ano. A, to ano. Furt, a my jsme ano. S ním chodili jako na kafe a snažili jsme se ho přesvědčit. Aby ta... to ví, kecády, to víš. No, a ano. Aby nám to dal, aby nás obsadil. Ano, a on ano. Furt nechtěl a pořád ano. Říkal, že prostě ano. By Dáša musela vypadat blbě. Ale ano. Ty jsi v tom zašla mnohem dál než já. No. Protože já jsem mu furt říkala, neblbni, to musím hrát já. Ale ty jsi třeba přišla v paruce. Nebo nějaká, že jo, jsi přišla. No, měla že jsi jsem... nebarvila chvíli, aby jsi měla šedí. No, byla jsem na černo obarvená. Jo, na černo jsi kvůli tomu barvila. A on ti furt říkal. Zase moc, ale jsi furt hezká. No, a Dáša to vždycky zkusila a vždycky přišla převlku, pak přišla s takovýma nechtama nadělanýma dlouhýma. A říkala, to tam nebylo v tom filmu vidět, tam mám takový dlouhý nechty s různýma takovýma sklíčkama. A je to tam, trošku to tam je, jako pozor. Jo, no. Je a právě říkala, ty teď jsem nevkusná, podívej, a Jirka, furt je to málo. No. A pak teda nakonec si, víš co, já si myslím, že jsme ho normálně ubili. No ale on mě předtím, když mě volal, no. mě doporučil totiž Jirka Lábus. A on, já taky. Ty taky, no. No a on se mě styděl volat. Ale on měl pro mě totiž jinou roli, jako škarený. No, on chtěl, aby zhrála tu hezkou, tu, co hrála Pavla Tomicová. Pavla Tomicová, no. Ano, abych hrála takovou sklopu. Dámu jako. Dámu, no. Ano. A teď mě volalo číslo. Ale hodněkrát ti volalo, hodně asi krát. Týden, a já jsem si tam napsala opru zpět, protože už jsem měla 4 opruzy. Protože já nezvedám jenom čísla, když to ne... Opru zpět. No a jednou jsem jela... A prý to seřvala. No seřvala. No. Seřvala se mu, jako co no. Otravuje, kdo to je. No. A on říkal, jako, promiňte, já jsem věděl, že vám nemám volat. Ne, tak se mě představil a já jsem ho znala jako herce z nějakého seriálu, kde byl moc dobrý. Řekla, je to jste vy, já jsem zrovna předtím dostala nějakou nabídku, kde byla taková fiflená s kloboukem a v sáčku a tak a tak jsem to odmítla. A co bych mi u vás měla hrát? On říkal, no takovou s kloboukem, sáčku.
Ne, a tebe hlavně naštvalo, že je to dáma, ne? Ty jsi říkala, že chceš něco jako úplný protiklad. Ano, že chci prostě uklízečku, že chci zlou babu. A musím říct, že ale s takovou vervou, jakou se sjala Jirku přesvědčit, že prostě budeš hrát to, co chceš ty. Já si myslím, že on se prostě vzdal, že on nezvlád vůbec jako tak nakonec ten náš nápor. Jo, no, ano, ale docela dlouho držel, pořád ti říkal, jak bys byla skvělá v té roli, té krásný. Ale já musím říct, že tvoje tigrovaná kreace jakoby ve výsledku. Myslím si, že opravdu dál už to nejde. Maminčiny brýle, mě se potom zkazil hrozně zrak, protože já jsem přesně nevěděla, to byly pro něj jiný dioptrie. No. Ale my jsme hrozně obě přece onemocněli tam. No, onemocněli a ještě Vojta Kotek a celá ta naše strana. Klára Melíšková, no. A vlastně Klára, my jsme chytli nějakou měsíční virózu, viď? Já jsem to měla. Ty jsi to měla měsíc, já jsem to měla asi 10 dní. Nedýchala jsem, to byly úplně stejné příznaky, jak teď. Fakt? No. Tak možná jsme si tím prošli, podívej, před rokem. No, já nevím, ale byly to úplně, já jsem nemohla dýchat, že jo, nešlo samovolně. No, tak doufám, že máš teda spoustu protilátek teď a že už, protože vzhledem k tomu jako tvýmu šicímu rouškovému šílenství je vlastně dost zvláštní, že jsi to ještě nechytla. A že pořád držím, protože moje kamarádka, která se má plnou garáž všech možných prostředků a nákupů a vždycky, když se otevřou nějaký krámy, tak to jde skoupit a zasazuje zeleninu a ovoce, aby přežila. Tak říká, no když ty seš obrně na tobě, každou chvíli umíral Václav. Ale nám ne, no tak my nejsme tak obrněni, my nejsme tak silní. Jako ale ty seš opravdu obrněna. Asi jo, no. To je pravda. Asi jo, protože tak jako, co máš plakat, máš být doma. A ty to máš, já jsem si všimla, že ty to u ostatních nemáš, protože, jak jsem říkala, když jsi volala nám, tak jsi měla, že musíme strach. Okamžitě odjet, ale sama si vlastně... Tady by zůstala. No, takže, ale měla jsem o vás strach. Takže ty to máš jak na koho? Víš, že na sebe prdíš, ale... No, tak a to je krásný. Jo, protože jako... Tak víš, já jsem fatalista, co má přijít, to se stane, no tak... Stejně to budeme mít všichni. Já si myslím, že to tady určitě nevymizí. Se to promoří, že se to postupně určitě. S tím nějak budeme žít. Dáši, já ti něco řeknu. My jsme z toho byli obě tak nervózní a už mluvíme 30 minut. Fakt, 33 tak minut. Tak to bude na dva díly. No to bude asi na dva díly. No, a my si uděláme druhý díl. Dokud máme slinu, tak si rychle převlečen. Ale musíme hlavně říct, jako nevyměníme si roušky. Ne, musíme říct, že Matyáš, když nastavoval zvuk, tak my jsme s Dášou se rozhodli, že založíme produkci, napíšeme scénář, namluvíme dětské pohádky, napíšeme je, napíšeme film. Nakladatelstvíčko nějaký. Takže my máme spoustu práce. Chtěla jsem s tebou probrat ještě jeden, dva, čtyři body. Já jsem se tě na všecko chtěla zeptat a já se tady vůbec... Teda jsem se chtěla zeptat, kdo byli ty chlapi, ale to potom. Ty jsi chtěla, to až potom, to jak byla, tam máš láska, kapitolu. No, ty jsi vlastně ptala, že chceš, to byl tvůj první vzkaz, že jsi dočetla tu knížku a že nutně potřebuješ vědět jména. No a taky já to tady mám, a jestli jsi to psala, a ty jsi tam psala, že na to nevidíš. To je pravda. Že vlastně už na to nikdy neuvidíš. No. A mně se strašně líbila jedna hláška, to jsem ti napsala, a já na to nevidím bez brýlí, no vidíš, to stáří je potupný. I byla očkovaná na něco, když jela. No na to se smětá, to je hrozně zajímavá otázka, protože na to se mě ptají vždycky lidi, když jsem v zahraničí, dělám. Tak to, ale ty jsi mě ptala na hrozně dobrý cestovatelský otázky. Ano. Očkovaná nejsem, protože já jsem jakoby proti očkování. Ano. Takže prostě jsem nikdy nebyla očkovaná. Dej se tam podívat, možná lásko. No, možná se tam ti podívat. Myslím, že to tady zvládneme. No, že já se vlastně nikdy neočkuju, protože mám pocit, že to očkování je takový jako spíš biznis a nebyla jsem očkovaná a přitom jsem byla docela hodně jako hluboko v džungli, občas mě něco kouslo hodně. No ty pijavice, to jak jste, ty jsi tak silná, jak jsi to zvládla. Hele, třeba pijavice mi hrozně vadily na začátku, ale nejsem tak silná, ale já jsem přesně jako ty, já funguji v těch krizích, já to mám úplně stejný. Nebo ten obrovský pavouk, no tak já na pavouky nemám, já nemám a na chromopy. Mě třeba pavouci vadí a jako to fakt byly ty tarantule, no, ty obrovský. No ano, ty chlupatý. Ale víš, co je zajímavý, že mě třeba na začátku cestování strašně vadil hmyz před 15 lety a to si tak zvykneš. Ale třeba ty pijavice mi vadily, protože to byl takovej v Laosu, kde tam není. Jakože ti už nabourá to
tvojí auru, že už vleze vlastně. A hlavně fakt z tebe jako crčí krev, to je strašně zvláštní, že pak, když tu pijavici ze sebe dáš, tak ti teče krev. Teče, ale ona se dostane hluboko teda. No, docela jo, ale musím říct, že první pijavice... Ty taky nemáš žádný sádlo, víš, jen mě by se ze mě vyteklo sádlo. Protože furt houpu, protože non-stop houpu. No ale... Po prostě, když jsem se té první pijavice zbavila, tak pak jsem si na ní tak zvykla, že fakt, prostě jsme už jenom sundávali. Obdivovala. To by si zvykla úplně já stejně. Já jsem nebo na tom severním polu, já to bych to tady chtěla přečíst, já se tak směju, nebo jak jste bráchu vezli na kajaku. To je tak šílená sranda. Já se nemohla usnout, když se tak směju. To nejde prostě. To opravdu nejde. A krásná hláška je, já jsem si tady napsala, štěstí. Že na druhé straně strachu? Ne, štěstí, že on se smál, jak se vůbec nesmál, takže se smál jinudy. To jinudy a já to znám, protože když se někomu nechceš vysmát, tak se směješ jinudy. Ale tam máš tak přesný postřehy, tak dobře sformulovaný, že stačí ti pár vět a vystihneš úplně tu podstatu věci, je to fakt krásný. Už to mám rodu, no, je to nádherný, dát nikdy větší dárek. Je to nádherný, dobro nikdy. Druhům dobra. Druhům dobra, to je hezký. No. To kdybys člověčem, já jsem se tě zeptat dřív, že druhům dobra by bylo taky hezký název. Druhům dobra. No, ano. Jenže zase dobro druhům je ta přesmyčka, dobro druhům dobra. Ano, a je. Do duší. Tady to je taky do duší, o duši. No, to vymyslíme. No. Ještě jsem a tady jsi to pomenovala? Do duší. Do duší, o duši, a je to přesmyčka. Zase je to do duší, o duši a do uší. Ano. Ale další, ještě mám úplně poslední věc. Pamatuj si, jak jsme se seznámili? Ano, pamatuju. V autě. No ano. Já jsem měla šílený zápal plic. Točili jsme spolu, mě bylo 15 let. Ano. A máma moje má na lednici fotku, kde Václav se přijel ostříhat. Ano. Já jsem na tom teď mluvila. A ty jsi mi nedávno poslala. Já jsem ti poslala, protože já jsem teď o tom mluvila v projevu na Václaváku, kde chtěli, abych řekla něco pozitivního hlavně. Ano. Tak jsem mluvila o tom, jak jsem vylezla já úplně skodejnovaná s tím zápalem plic. A tam seděl Václav a ty. Ano. Byli jste šampaňský skelase. A bylo to hrozně hezký. A já si pamatuju, že jsi mě naučila spoustu věcí. Jo, děkuju. Jo. No, já si pamatuju taky na nějaké věci. Jo. Ty jsou tajný. jsou tajný. Jsem strašně šťastná, že tě mám a jsi boží. Já taky. A děkuju moc, že jsi přišla. Jsi náš pokusný králík. Ano, a počkej, hele, ráda. Jsem průkopník, víš. Jsi první. Hele, ještě to není dokonalý, ale počkej, já tady zkusím něco prostě pustit, jo. Jo. Ale outro, tak skončíme to ale bez materiálu. Ale ta fialová je hezká. Chceš fialovou? Tudle nebo tudle? Tak tam tady tuto. To je zrovna záchod, hele. To je záchod, to je blbý. Žíš to? Neslyším. Já a tak tuhle. A modrá je nádherná. A zelená taky. Ale tak vidíš, bez něj to nezvládám. A tady ta tyrkizva, to jsou hráčková. Hezký barvy, že jo? Nádherný, knoflíčky. A tohle je právě to. Ty jsou to právě polámali. Ale můžeme to, a proč to nehraje, viď? To je zvláštní. No, a protože tady ne, ty hejblata. Teď jsi mě slunal. Nenačím, do toho nebudem šát. Nebudem. No ale děkuju ti strašně moc, že jsi přišla. Dneska to bude bez autra. A těším se na všechno, co spolu vymyslíme. A věřím, že toho bude hodně. A zakazuju ti, slib lidu, že... nebo ty chceš něco přečíst? Já jsem chtěla něco přečíst. Já to neříkám jenom tak do plana, protože já jsem strašný čtenář. No tak ještě přeč. Uděláme z toho dva. Já jsem maminka mě od mládí říkala, byl jeden mních, měl mnoho knih a nevěděl, co je v nich. Ale já jsem přesně věděla, jsem četla pod baterkou už od dětství v noci a vypučovala jsem si z knihovny vždycky. A řekni mi, jak jsi to dělala, když jsi měla ninu? Protože já jsem čtenář od malička, ale na úkor spánku. No tak to nezvládám. Já jsem nespala skoro. No, já jsem skoro nespala. Musím nasadit. Já právě to vůbec, já jako musím jít spát a já se nutím nečíst. A vzala jsem si z ložnice, to ti pak ukážu, my tam nemáme už nic. No. Vzala jsem všechny knížky z ložnice, aby mě to nelákalo číst, protože já prostě pak jsem zase depresivní, když nespím. Já jsem poklopená knihama v ložnici, mě to strašně v sobě tají příběh a mě to tak strašně jako... A vždycky si říkám, a to všecko musím přečíst, takže já za týden přečtu 4 knihy. No takhle jsem to měla dělat. No. Myslíš, že začnu zase číst? Začneš číst, začneš. To bude, mě to s miminkem teda trvalo 2 roky, jsem se nevyspala totálně. Ježiš, neříkej mi to. Už jsem ti to řekla. Tak, Tereska je na výpravě, abych to nečetla dlouho, na severním pólu.
No a vyfasovala psí spřežení. Jo, ty děláš jako previously on dobrodruhu, to je super. No a vyfasovala psí spřežení a má tam jednoho neposlušného pejska, jednoho Brazilce, který si nevzal teplý oblečení a je mu furt zima. Pak tam má nějakou takovou polku, která zase ty pejsky šíleně šikanuje. No a samozřejmě Tereska za nima, za těma pejskama běhá, takže ji vůbec neposlouchají, protože mají pocit, že jsou oni jejich pánem. Tak já začnu zprostředkovat, to fakt se mi to strašně líbí. Asi jsem měla pocit, že jsme v civilizaci a že zde existuje topení, takže jsem nám špatně roztáhla ponožky a ty se nedosušily. Mně pravá a parťákovi levá. Ráno to zjišťuju a panikařím. Dám je na topení, pustím na ně fén. Ano, mají zde fén. Protože jinak nikdy nic neměli, spali v chatrčích a v zákopech nějakých, že jo? Když řídíte spřežení, skoro nehýbete nohama. Celkově je vám víc zima, než když jdete. A prostě rozhodně nemůžete mít ani na jedné noze vlhkou ponožku. Náhradní sebou nemáme. A naše chata je jediná v okruhu desítek kilometrů. Řeším to tím, že seženu igelitové pytlíky. Ty si natáhneme pod vlhkou ponožku a pak jdeme do boty. Přesto arktické boty. No, tak je to správně, no. Správně, do boty, přesto arktické boty. Majitelka chaty na mě kouká dost pochybovačně. Parťák napodobuje můj hlas. Hlavně, že mám vlnu, která hřeje i mokrá a ani po několika dnech nošení nikdy nesmrdí. Vítěz oslavně odjíždí. Můj pes v zácviku se mi dost bouří. Sabotuje jízdu a tím kazí morálku v celém spřežení. Rakušan je těžká váha a jeho 6 psů ho neuveze. Alfa všech alf, to je majitel těch všech psů, a ne majitel psů, tedy bere jednoho z mých psů a dává ho Rakušanovi. Odůvodní to tím, že jsem nejlehčí a odchází. Ty to krásně čteš. Po odchodu silného a poslušného psa ze spřežení nastává v mojí psí skupině ještě větší chaos. Dnes zdoláváme kopcovitý terén a já udělám zásadní chybu. Pomáhám svým psům až moc. Když jste na cestě celý den, můžete smečce pomoct tím, že se skočíte mezi saně, rukama ovládáte otěže a běžíte uprostřed nich. Tím odlehčíte psům od svojí váhy, což jim usnadní třeba stoupání do kopce. Dělám to ze dvou důvodů. Za prvé, mi je mých psů líto, což je iracionální myšlenka. Jsou to divocí psi žijící na severním pólu. Každej panelákovej husky z Jiráku by jim záviděl. Za druhé se už začala ozývat vlhká ponožka. Mrzne mi noha. A myslím na to, co jsem se naučila v terénu, když Brazilec poprvé skoro umrzl. Snažím se hýbat a rozproudit krev. Říkám si, že dokud mám v noze cit, nebudu panikařit. To je tak krásný. To byste museli číst celý. Jsem zase úplně poslední. Buřič v mé skupině se pomalu stává alfou. Navíc mám jen 5 psů, čili o jednoho méně než zbytek expedice. Za to Rakušanovi to jede jako po másle. Můj nejlepší pes mu odvádí skvělé služby. Dokonce ani Rakušanovo rosolovité tělo ho nevyvedlo z míry. Jedu, tedy spíš běžím za svým spřežením do kopce a najednou musím prudce zabrzdit, protože přede mnou stojí prázdné saně. Za nimi halda sněhu a z ní vykukují nohy polky v arktických botách. Její psi nikde. Spod hroudy se ozývá přidušeně mumlání. Nejdřív v klidu připoutám svoje psy, to je nejdůležitější, tak nás to učil Alfa všech alf, majitel psů. Nevím, co bychom tady uprostřed ničeho s polkou dělali s dvojíma prázdnýma saněma bez psů. Uvážu je k nejbližšímu stromu a 3x se přesvědčím, že je to napevno. Pak vyhrabu polku. Prostě nadává. Nadávky já poznám v jakékoliv řeči. Postavíme její saně a necháme je na místě. Zapřáhnu svoje psy a polka si stoupne za mě. Jsme teď o dost těžší a navíc máme o jednoho psa míň a spřežení v morálním rozkladu, takže jedeme pomalu. Skupina na nás asi po 3 kilometrech čeká, chytli polčiny psy. A to je pravda, popravdu. Alfa Alf je připoutá ke svým saním a bere polku zpět na místo. Než se vrátí s oběma spřeženími, pomalu pokračujeme v cestě. Stejný scénář se opakuje ještě asi 2x. Psi polku pořád zhazují a já, chronicky poslední člen skupiny, ji vždy nabírám.
Trvá to dost dlouho, než si připoutáte a odpoutáte, vypřáhnete, zapřáhnete. Přála bych si, aby polka padala míň. Jsi takový sluníčko hodný. Nohu už skoro necítím, ale mám takové starosti se spřežením, že se rozhodnu to ignorovat. Po několika dalších hodinách jsem ochotna obětovat i nohu. Když zrovna mám to štěstí a mi při mě chvíli táhnou, užívám si výhled. Takhle to prostě ve Finsku je. O, ty jsi mě dojala. To je krásný, to je fakt, já si to přečtu fakt ještě jednou, a ty to tak, ale ty to hrozně krásně čteš, člověče, Dáši. S tím jsem hodně spokojená, ty to čteš líp než já. Jak já už to moc znám, víš, tak ty to tak úplně frázuješ logicky. No, ale máš krásně krátké věty, fakt srozumitelný, dobře formulovaný, to dobrý. A to bys mohla bys to načíst, veď? Můžu každý načíst, kdo má to oblíbený. Audioknihu nějakou, vymyslíme. No tak já to ráda načtu, to mě baví. Ježíš Maria, tak mi toho strašně máme. Mě to baví. Máme toho strašně. No, a je to totiž v té době, já jsem si říkala, napřed jsem si říkala, chudá Tereska, vyšla teď kniha v době, kdy se nesmí cestovat. Mm-hmm. To by si každý koupil, když se může cestovat a po těch místech se podíval. A pak jsem to obrátila a řekla jsem si, ne, to je právě naopak. Když se nemůže cestovat, tak si to aspoň každý přečte a prstíčkem po mapě a dívá se do těch fotek a aspoň si takhle sní, víš. To mě hrozně dojalo, že jsi vlastně říkala, že tím cestuješ. No, já tím cestuju, protože já už se tam nikdy nepodívám. Ale třeba jdeš se mnou Camino za rok. No tak jo, ale jdu, já se strašně dlouho k tomu odhodlávám. Mm, to je moc krásná cesta. Akorát nevím, jestli se mi to... Tam se dá, ještě jsem ti chtěla říct, že se tam dá spát i na hotelech. No, to vím. Že víš, že to nemusíš být jako... Ale to už není ono, to není to ale oběť, je, to ne. Já si nemyslím. Já si myslím, že to je v té cestě. Já jsem šíleně destruktivní, sebedestruktivní člověk. Ale já si něco zlomím, všetko, já uříznu si tady kus prstu, že jo, pak mám šít roušky. No, právě. Já si myslím, že to nemá být takový sebetrýznící ta cesta. Já si myslím, že můžeš klidně spát na hotelech. Spíš meditovat si, rozmlouvat s Bohem, víš, to můžeš to vlastně v přírodě všude. No. Ale je na tom hezký na té cestě, co si myslím já teda, že je vlastně, protože já nevím, jak to máš ty s mapama, ale já v horách, jako ve velkých horách s mapama jsem na tom fakt špatně. Já se vůbec nevyznám. No a tady to máš vlastně navigaci, značení. No já právě taky ne. Já třeba do teďka, když bych jela k tobě, tak bych si to musela dát do navigace. Prostě já když jedu domů, tak si to dávám do navigace. No. Ale... Já taky, ale není mě to nic platné. Ale furt jsme se nezastavili, lásko. Je to všechno v pořádku. Ale my jsme udělali druhý díl, už jedeme s Dášou. Ale Dáša četla, člověče, to bylo druhou. A četla to strašně krásně. A každý, kdo to čte, když to nejsem já, tak to čte líp než já. A my jsme tady si to chtěli pustit a nepovedlo se nám to. A mačkali jsme různý barevník na fličky. Je to blbý, rozhodili. Je, tak to tam bude hrát, jo, nebo ne? Ne, nebude. Jo, tak to je dobrý, tak to je v pohodě. Dobrý. My jsme, Dáša řekla, že je hezká, tadle, a pak jsme zmáčkli všechny. Ale teď chci říct, že Dáša to četla strašně krásně, jak já to znám, tak vlastně jak to frázovala, víš. A dohodli jsme tady dalších 500 věcí, které... Protože... To jsem četla z jedné vody na čisto. No a to bylo ale nádherný. Já jsem ještě ani nepřipravila, až si to připravím, tak to bude vypoentovaný. Ty brďo, a uděláme to v domácím studiu, ale... Druhý díl už máme, nahrali, to bude třetí díl. A ty jsi šla to Santiago, jsi šla podél pobřeží, tou nejkračší cestou? Já jsem šla podél moře, no. Já jsem šla del Norte, ne? Myslím, já jsem měla tady Pyreneje a tady moře. A to už byl Maty? Ne. Počkej, já ti řeknu, jak my jsme si psali. Ty jsi vlastně šla poprosit Pána Boha. Přesně o Matyho. Tak, šla, ale... Takhle, svatýho Jakuba. Maty mi napsal, my jsme se vůbec neznali. A on mě pozval tady na Výtoni, na zmrzlinu, na přechodu. Aha. To víš, to jsem ti vyprávěla. Ale vyměnili jsme si čísla, on neviděl žádný český film, jo, takže vůbec ne to. Ale pak já jsem šla tady tu šílenou cestu, řešila jsem tam nějaký šílený věci a on mi napsal, ahoj, jak se máš? A já jsem mu, Dáši, napsala zprávu, jako kdybych jí psala tobě, třeba přes 15 zpráv, jako, že jednu nohu mám 3metrovou oteklou, že tam mám strašný zánět, že asi z ní umřu. Cítila k němu důvěru. No. Jo, napsala jsem mu prostě zprávu přes 15 zpráv, jak se cítím, jak je to náročný, to se stá, že jdu 50 kilometrů denně, že prostě to, a víš, co mi napsal? OK, až se vrátíš, ozvi se. A tím to... Já jsem říkala, to je blbec. No tak promiň, ale tady zašla duchovní cestu, tak jsem si říkal, nebudu růžit na duchovní cestě. No veš to, ale já jsem mu napsala slohy a on mi napsal OK, až se vrátíš, ozvi se. A počkej, a to má pokračování. Já jsem se vrátila, řekla jsem si, že takovýmu blbečkovi se nikdy už neozvu. Vrátila jsem se a on mi napsal, jsi v Praze? A já jsem neodepsala a on napsal, v pondělí můžu od 3 do 5 a ve středu od 6 do 7.
Chápeš to? A takhle jsme se seznali. Ale to je podobné, jako ty jsi mi vyprávěla, jak jsme se bavili, co dostáváme od mužů za dárky. Jak ty jsi vždycky dostala od Vaška. Na první dárek sadu nožů. No, a já jsem od něj dostala, co? První dárek? Kuchyňský lůž? Japonský. Já jsem říkala, ty máš nosit, šperky máš valit. Prostě. A tímto bych to zakončila, aby jsme se nerozhodli. Ne, ale já se ještě zeptám Matyho, proč si pozval Terezku na to zmrzlinu, když jsi neznal z filmu? No, my jsme se vlastně potkali asi 3x nebo 4x náhodou na různých místech a mně už to po pátý přišlo jako vlastně nějaký znamení na TV. Jo, jako náhodně jste no, náhodně, jste jako, jo, tak náhodně 4x na různých místech. Vždycky jsme také na sebe koukli, jsme na sebe mávli a po pátý už mi to nedalo a už jsem jako sebral tu odvahu, vlastně jsem se otočil, doběh jsem tě, vejít na přechodu. Ne, to bylo tak, že my jsme přecházeli každý takhle po přechodu a takhle jsme na sebe kejvli, protože my jsme se potkávali náhodně rok. A takhle jsme, jako jsme kejvli, já jsem šla takhle dál a Maty šel taky dál. A nejenom vidím, že ten člověk couvá po tom přechodu a udělal. Ahoj. A pak jsme stáli na zastávce. Já jsem jela za Honzou Svěrákem k ním domů na nějaký test na postrniští Bos. Ano. A byla jsem z toho strašně nervózní. A já jsem 45 minut mluvila a on 45 minut mlčel. A takhle to proběhlo na té zastávce. A já jsem mu právě vyprávěla o té cestě, že jdu tu cestu. Pak jsem odjela tu cestu a pak on mi napsal OK, až se vrátíš na ten můj výšbot. Jo. A ještě mi pak přiznal, že mu to porodili kamarádi z Loser Cheer Company, že tady tu zprávu, to OK, ozvi se, až přijdeš, ladili asi týden. No, aby jsi moc nezadal. Jo, ale s kým tam je? Ale zafungovalo to, Dáši. A ta zmrzlina, protože Terka říkala, že má hlad, že jede na zkoušku. A vlastně že ty místo oběda. No a bylo to jediná věc, která na té výtoni vlastně to byla. To tam napsaný, to je vlastně, tam, jo. Akorát jsem nevěděla, že to je Maty. Je, no. A ty jsi to vykazala. Terezka, ty svý lásky tam neprosrazuje, to mě potom musíš říct. A to já ti samozřejmě řeknu hned, jak se tady rozloučíme. Ale beze mě. Nikdo ne, až to, Maty odejde. Hele, láska je tam jenom jedna. Dáši, samozřejmě. Tak děkujeme strašně moc. Ty taky jsi děkuju. Láska. A musíme říct lidem, že láska je. Láska je. Ještě tomu. Krásný večer. Dobrý ráno. Hezký poledne. Krásné všechno, kdykoliv nás posloucháte. Právě jsme vám nahráli 4 díly našeho podcastu Do duší s nejlepším na světě hostem Dášou Hakovou. Jsi tak šikovný.